Ahoj, tady Tom, no a dneska tady získám ten nejlepší armor v Minecraftu. Na to, abych ho získal, budu muset udělat několik dalších věcí, takže dokážu ho získat? To zjistíme. Tohle je Minecraft Easy Ultra Hardcore. Minecraft má tu skoro nejtěžší obtížnost, kde máme jen jeden život, 2 řádky srdíček a životy se mi neregenerují, jdeme na to. Takže na začátek se jako trošičku připravíme, jo, takže vezmi si tady nějaký jako poušny, se budu vodit, kde bych se na to potřeboval dohýlovat, jo. Nějakou vlnu vezmu sebou a nějaký to dřevo, vykraftím to až když tak tam v nedru. Tohle by mi asi mohlo stačit. Jo, ještě si tady jako vezmu pár fire resistů, třeba tolik, to bude asi dobrý. No a myslím si, že jsem asi připravený. Tak, jídlo mám doplněný, no a 10 nedru. Tak konečně se nacházíme jako na ideální úrovni na to těžení netherite'u. Je to když tak úroveň 15, no a teďka bychom asi mohli jako začít, takže každý jako půjde na jednu tu stranu. Já si tady jako takhle prokopu to krásně chodbou. Děláme si tady nějakou jako provizorní tu základnu. Vyházím to, no udělám si pár jako postelích, který si dám do inventáře. No a já už bych asi mohla začít odpolovat. Nice. První výbuch. A nice ancient debris. První. OK. Tak, první, tak to je ale mega úspěch. Hned to při prvním odpadu. Takže druhá postel. Ty logo, já už nemám ten na fire resistance, rychle si ho vypít. Tam se ani nevšem, že mi vypršel. A tady žádný ancient debris neviděl. Ty vogo, já jsem se teďka takhle, jak mi tady jako zalila nějaká láva. Fuj, jdu znova. Ne, já to nechci plavat v lávě. Ty vogo, tady ale všude to koukám, že teče láva. Nice ancient debris. Ty vogo, druhej zatím, a to už jsem ti jako poslal od 2 takových 10 určitě. Tak, vykopu si tady jako chodbičku, no a snad mi jako padne to další. Vezmu si tady to postel, už mám jenom dvě ty postele. Se za chvilku muset vrátit. Tak, došlo mi to postele, jdu se jako vrátit pro další. No a Matěj jde jako zatím domů pro ten brewing a nakoupit nějaký zlatý melouny od vesničanů a budeme si tady jako vařit poušny, protože já už mám poslední ten fire resistance a poslední potion of healing. Tak, já to jako postele craftit nemusím. Vezmu si jako plný inventář postelí, no jako skoro plný. Nice, další ten ancient debris. Takže já vytěžím a tohleto už je to třetí. Nevidím tady ještě další. Ne, ale... Nice, hned jako další ancient debris. Tady mi to zaplavil nějaký gravel. OK, láva. Jo, mám ještě na minutu ten fire resistance, ale ta láva jako... tak mi trošku vyděsila. Tak, udělám tady jako novou chodbu. Tyvo, už mám jenom asi nějakých 6 postelí, to už moc není. Našel jsem teď už 4 ancient debris, to mám na jeden netherite ingot. Nice netherite, teda ancient debris, jen tak jsem to jako kopal a našel jsem ho, nice. Tak, už mi to zbývá poslední bílá postel, takže doufám, že ta poslední postel bude tato šťastná. Tak, a ta poslední postel nebyla šťastná, protože tady není to žádný ancient debris. Tak už jsem odpálil takových 20 postelí, to asi určitě. A jenom 5 ancient debris, takže na jeden ancient debris připadá tak 5 postelí asi. Nice, dokonce 2, OK. Láva, špatný, ale ten ancient debris dobrý. Jo, láva tady na mě vytykala, ještě si jsem měl ten fire resistance. Nice, tady jako koukám, že je tady to nějaká česká s healama. Takže si je to vypiju a potřebuji se jako pořádně to dohealovat. Takže koukám, že už jsem jako přines tu zásilku těch fire resistů, tak já si nějaký vezmu, hele. Kolik? 2 ancient debrisy? Ne, tady jsou 3 dokonce, nice.
Nice, už jich mám 10. Nice, další Ancient Debris, to už je ta 11. Takže pokud se vám jako tyhle ty videa líbí, tak sem rozhodně jako dejte ten like a odběr. Nice, Ancient Debris, krása. Dokonce 2 tady jsou kousek od sebe. Nezlobím se vůbec. Není tady další? Ne. Nice, 14 Ancient Debris. Takže mohli bychom si hledat nějakou challenge, že budeme mít hele 10 minut na to hledat Ancient Debris, no a samozřejmě, kdo těch Ancient Debris najde víc, tak ten vyhrává. Takže nastavím si ty stopky, takže to startuju za to 3, 2, 1, teď. Tak, časovač už jde, já si jdu rychle najít nějaký místo, kde to budu těžit. A má na to pouze 10 minut. Ne, tady je nějaký deep slate, sakra. Už uběhla minuta, přes minutu bylo. Jo, já nemám ten fire resistance. Ale tak našel jsi už nějaký Ancient Debris nebo ještě ne? Ne, našel jsem obrovský jezírko lávy. Nice Ancient Debris. Už mám 1. Kolik máš ty, hele? Zatím 0. Těbeko už uběhla, hele, 2,5 minuty. Nice, další Ancient Debris. Tentokrát druhý. No a hele, nechci ti nic říkat, ale už uběhly to 4 minuty. Aha, no tak já vyrovnávám. Kolik už máš? Teď kopu 2. Nice, další 2. Štěstí mi, hele, teďka hraje do karet. Jo, tak mám 3 Ancient Debris. Měl bych se asi dohealovat, jo. Další. Další Ancient Debris? Jo, vedu. Kolik jich mám? 6. Ty vogo. Aha, já jsem si tady jednoho nevšiml. Ty vogo, už uběhla ale 8 minut. Já si jdu rychle pro postele. Ty vogo, tady nejsou postele, rychle musím vykraftit. Ty vogo, nice, další Ancient Debris. Teďka už jich mám ale 6. Ty jich máš asi taky 6. Jo, mám. Yes. Ty máš další? Jo. 7. Ty vogo. No a konec. Yes, mám 7. Tak já jich mám ale 6, tak hele GG. Ale bylo to vyrovnaný, já jsem měl 6 jenom při kopání tunelu, já mám speciální taktiku. Já si ten tunel vykopu napřed, víš. Nice, Ancient Debris, já jsem se jenom nevšiml. A 2 dokonce, vedle sebe. Takže už jich mám tyho 22. Nice, 2 to Ancient Debrisy, OK, já si je to s radostí vezmu. Takže položil jsem jako kovadlinu, protože už ten můj jako krumpáč už jako hodně zničil, už má jenom 88 durability, takže tam jako zkusím dát 1 diamant a kolik to upraví. Nice, asi tam dáme jenom 1 diamant, protože je to 480 durability tam teďka je, takže to by stačilo. Až přijdu jako domů, tak si tam pak dám mending, to teďka jdu jako zase těžit netherite. Nice, Ancient Debris, jen tak jsem na random kopnul a 3 dokonce, wow. Já tady ještě vezmu ale tyto kvarce a asi bychom hele mohli už jít domů, ne? Já jsem hele do česky odložím jako všechny nuggetky a tu ten kvarc. Ještě ty jako nuggetky bych jako mohla skraftit, kolik je to ingotů, nice, 29. Jdeme domů, hele. Natěžil jsem si těch Ancient Debris 36, protože myslím si, že mi to stačí. No teďka to jako půjde dát vypéct. No tak, už se mi tyhle netherite scrapy vypekly, takže teďka tady jako vezmu nějaký zlato. No a udělám si tyto ingoty, a jdu se podívat, kolik jich mám. Nice, 9 ingotů. No a teďka bych ještě mohl jít jako nakoupit nějaký enchanty, protože ještě potřebuju jako mendingy, to potřebuju, no, už to spočítám, potřebuju, je to 8 mendingů, takže si vezmu nějaký emeraldy a jdu je to koupit. Takže mám tady toho mending vesničana, nakoupím si mendingy, takže přidám si na lopatu mending, dám si na meč mending, takhle si to dám jako na všechny jiné nástroje. Super číslo má jako krumpáč, abych si tam mohl dát mending, tak to chce 33 XPček, level.
tak to nevím, jestli ho dělám ještě. Takže ten jako krumpáč si nechám, až se zničí, tak pak si udělám novej. A na armor si to ještě přávat nebudu, protože potřebuji jako nějaký XPčka. Takže já teďka si budu nakoupit všechny tyto enchanty k vesničanům, který jako budu potřebovat na ten můj armor. 20 minutes later. Takže já si tady jako vezmu 16 netherracků. Takže vezmu si tady jako ten template, půjdu do crafťáku, no a teďka jako krásně rozložím. Než se osunu. Tak, teďka si vezmu ingoty. Tak, teďka jsem jako k vesničanům jako zajdu půjčit smithing table. Teďka ze sebe jako sundám všechen armor a dám ho hezky na netheriteovej. Tak, krása a splnil jsem achievement. Nádhera. Když si na sebe nasadím netheriteový armor, teďka se ještě dám jako všechny ty. Kromě jako toho krumpáče, no ten si to dávat nebudu zatím. Tak, nice. Tak jo, tak tady máš tyto templatey. A ty máš tady tu motiku. Díky, já ji hele upgradeuju, pak ti hodím. Akorát, kámo, splnil jsme achievement, tak tady to máš. Splnil ho hele taky. Nice, máme splněný achievement a jeden tenhle template mi zbyl, takže já se ještě rozložím, že jeden ještě budu to potřebovat na krumpáč a jeden dám prostě do zálohy. Tak nice, mám ho rozložený, dal jsem se hezky do ender chestky a teďka si na to dám ty enchanty, jak jsem si nakoupil mending. Tak si dám si armor, teďka si na všechen dám mending. Tak nice, vydrž. Tak nice, mám na všem hele mending, jeden mi hele zbyl, to mám na ten krumpáč. Tak jo, tak tady to máš a spoj mi to. No tak díky, no a já si myslím jako, že asi, tak já si myslím jako, že armor mám jako, ten jako nejlepší, který jsem si udělal. Jako ještě teda na tu helmu ještě chtějí dát 2 enchanty, ale ty teďka zatím nemám, ty se pak musí sénat, ale jinak mám jako asi nejlepší věci. Nedával jsem si tam jako torch, protože jsem si ho nechtěl. No a na helmě mám jako Mending, Protection 4, Unbreaking 3, ještě tam chci dát Respiration a Aqua Affinity. Pak na chestplate tam mám Mending, Protection 4, Unbreaking, na kalotech to samý a na botech mám plus Depth Strider, Feather Falling a místo Protection tam mám jako Fire Protection. Na meči mám jako Mending a Sharpness 5. Na lopatě mám taky Efficiency 5 a Mending a na sekyře to mám taky nějaký Efficiency 5, Mending a Unbreaking 3 no a krumpáč ten si bude jako dělat novej. No tak já si myslím jako, že jsme na konci tohoto videa, pokud se vám jako tohleto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběrnou dalšího videa zase. Čau.